Tady to ještě pomačkám. Tady máme tu mapu pro... Počkej. Něco mi hlášej. Pane, jede tornádo, tak pozor. Oh, jede tornádo, tak jdeme. Do našeho dominátoru. Tady je. Jdeme. Jdeme. Tak, jdeme. Už. Pozor. Fúha, tady už se blíží tornádo. Tak tady už to vycouváme. Tak, tady už to fouká. To tady fouká. Už to tady fouká. Ajo. O ne. Rychle si zatneme dozadu. Tady máme zásobu jídel. Sakra, tady už to se stalo. Tady musím to přepínat, jestli nejde další tornádo. Tak. No aspoň, že už nejde. Dobře, tak rychle jedeme. Tak už se to nazvedlo a jedeme rychle. Musíme se někam schovat. Tady to je úplně všechno poničený. Tak. To nevadí, že jdu po vodě, to se dá i po vodě. Tak. Dobré, jedem. Tady. Koukejte, tam je to tornádo. Dobře, jedeme to tam ještě. Jedeme to tu ještě zaparkovat. Tak. No máme to, dobrý. No dobrý. Počkat. Jdeme. Kde to je? A jede tornádo, tak pozor. Tak už jedeme. Dobrý, jedeme. Pomoc. Rychle do našeho bunkru a tam se schováme. Snad to bude dobrý, jo. Jdeme. Pozor na to tornádo. To mám pěkně doničený. Tak. Dobrý. Jedeme, au. No sakra. Tady to nemůžu, protože tady je tornádo. Hej. Já tady nemůžu jet. Pomoct. Dobrý, už můžu. Dobrý. Jedeme do naší benzínky a tam se schováme. Jako FBI. Dobrý. Jo. Jsem tam. A tady si to zaparkujeme, než nám to neodfoukne. Tak, už jedeme. Jo, dovnitř. Jo. Jo, tady je to dobrý, ještě tady se koukneme. 462, bum. Toho otevřeme. A tady je taková mapa, tam, kde se nachází teraz to tornádo. To červený znamená, že jsou tam 2 tornáda. A to bílé, to jsou naše auta tam. Jo, dobrý. Tornado map for Dominator. Dominator je moje auto. Tak počkat. Že by se nešel spát. Jdeme spát.
Á! Jejda, to bolo asi to tornádo. A tá búrka asi možná. Jo, už je pekne, konečne. Konečne už môžu jet. Tak, naštartujeme a dáme to horu. Tak, už jedem, už to máme vycouvaný. Jedeme. Tak. Že by som ešte... Jedeme. Dominátor, trojka jede. Ešte to tady půjdeme zkontrolovat. Kde už stalo to? Jo, na to tajné místo si musíme zkouknout. Tak. Teď budeme poslouchat. Pip, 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 pip. Dobrý. Už můžeme jet. Jedem. Počkat. Koukejte, jak se to vzdemolovalo tady. Koukejte. Tohle tam bylo jako park a tohle. No. Koukejte, jak to je všechno polámaný. Normálně polámaný. A je. Tornádo se blíží zase, tak jdeme dovnitř. Juj. Tak, už jsme tam. Konečně jsme zaparkovali. No. Tak asi už můžeme i utéct, nebo? Já jsem říkal, že pro chvíli, že začne tornádo. Jedem. Joj, dobrý. A je, koukejte, už začínají hurikán. Hurikán normálně a zemětřesení. Normálně zemětřesení. Jdeme. Nemůžeme nikam jet. Koukejte, nemůžu ani tady jet. Já nevím, co to je za hurikán. Pomoc. Já se asi pobliju. Takže pokud se vám video líbilo, dávej like, odběr a nekoukni se. Treba nám dej komentár. Můžete nám dát vědět a pokud víte, jaký nápad mám natočit, třeba v Robloxu, tak dávejte like, odběr a tady je Dominator. Čau. Pip.